Dnes jsem tady na ministerstvu obrany a jednal jsem s paní ministryní Černochovou a jejím týmem a abych se blíže seznámil s tím, co se ministerstvu obrany povedlo. Samozřejmě těch výzev tady v souvislosti s ruskou agresí na Ukrajině je celá řada. Vedle těch aktuálních výzev je potřeba se také soustředit, a to se tady velmi dobře děje, na ty dlouhodobé cíle posilování obrany schopnosti naší země. Ministerstvo obrany, armáda trpěly dlouhodobým podfinancováním. Předchozí vlády v tomto rezortu často šetřily. Výsledek je ten, že modernizace armády neprobíhala tak, jak bychom si asi všichni přáli a představovali. A to se snažíme od počátku napravit. Naše vláda má obranu jako prioritu a s tím už jsme šli. Vlastně, s tím už jsme přicházeli do vlády, to jsme si také stanovili v našem programovém prohlášení a bohužel události na Ukrajině jenom potvrdili, nebo bohužel, že k ním došlo, ale události na Ukrajině, ruská agrese na Ukrajině jenom potvrdili to, že tato naše pozice, armáda, obrana jako priorita, že je naprosto správná. A my nejenom proto, co se děje na Ukrajině, ale i proto, že jsme přesvědčeni, že bezpečnost a obrana je důležité, tak se těmto věcem věnujeme a modernizaci armády bere naše vláda opravdu vážně. Mezi vládní priority samozřejmě patří výdaje na obranu, modernizace armády a nově také pomoc Ukrajině. Když se chvilku zastavím u toho posledního, tak na pomoc Ukrajině jsme dodali vojenský materiál v hodnotě 3,8 miliard korun. Minimálně 80% této částky nebo té celkové pomoci dostaneme proplaceno z Evropské unie. Navíc se nám díky darům spojenců, a jsou to dary v hodnotě několika miliard korun, výměnou za techniku dodanou na Ukrajinu, daří pokračovat modernizaci naší armády. Současně je důležité, o tom jsme s paní ministryní také mluvili, že součástí této modernizace je český obranný průmysl, dokonce stěžejní součástí, a to je také důležité. Ministerstvo obrany spolupracuje se zástupci našeho obranného průmyslu na dodávkách i na dodávkách finálních produktů, zrychluje se výroba napříč sektorem a to slouží jak potřebám armády České republiky a její modernizaci, tak také pokračuje dodávka vojenské pomoci Ukrajině. A to jsou všechno věci, které jsou důležité a myslím si, že to, že se daří zapojovat český obranný průmysl, že ministerstvo pod vedením paní ministryně Černochové na to dbá, je důležitá zpráva. V rozpočtu a v plánování investic samozřejmě reagujeme na aktuální bezpečnostní hrozby, proměny bezpečnostního okolí a o to víc vyniká ten náš závazek a nabývá na důležitosti, že chceme dávat 2% HDP na obranu. My jsme si původně v programovém prohlášení vlády stanovili jako ten cíl, kdy toho dosáhneme, to datum, kdy toho dosáhneme rok 2025, ale mluvili jsme o tom dnes znovu, že naším společným cílem, a paní ministryně proto dělá opravdu, co může, je, abychom splnění tohoto závazku dosáhli už v roce 2024. Já jsem se také mohl přesvědčit o tom, co všechno se paní ministryně a jejímu týmu už za tu dobu od prosince minulého roku podařilo uskutečnit, ať už z programového prohlášení nebo z těch aktuálních výzev, které ministerstvo obrany čelilo. K těm úspěchům nepochybně patří finalizace návrhu obranného fondu, což bude velmi důležitý nástroj do budoucna.
podařilo se vyjednání řady darů jak s americkou, tak německou vládou v podobě amerických vrtulníků, německých tanků. Jenom připomenu, že již v květnu tohoto roku se nám společně s paní ministryní podařilo domluvit s německou vládou darování 14 bojových a jednoho vyprošťovacího tanku Leopard 2A4. Celkem se jedná o techniku v hodnotě 157 milionů eur, tedy více než 3 miliard korun. Dar 8 vrtulníků od Spojených států v hodnotě mnoha miliard korun a další věci. Paní ministryně má za sebou také úspěšné, a tak je to obecně hodnoceno, setkání ministrů obrany Evropské unie v Praze na konci srpna v rámci českého předsednictví nebo nedávnou návštěvu amerického ministra obrany Austina, který tak oplatil paní ministryni její návštěvu ve Washingtonu v dubnu letošního roku. Paní ministryně se určitě zaslouží i velké ocenění za to zahájené jednání se Spojenými státy ve věci nákupu víceúčelových nadzvukových letounů F-35, což je určitě jeden z klíčových kroků pro modernizaci armády, o které jsem tady mluvil na začátku. Tady ty zahraniční aktivity a spolupráce a to, o čem teď mluvím, to nepochybně rozšiřuje je důležité i posílení východního křídla Aliance a mandát pro zahraniční operace v letech 2023 a 2024. Takže si myslím, jsem si naprosto jist, že na ministerstvu obrany se v tom krátkém čase podařilo řadu věcí rozhýbat, směřujeme k modernizaci naší armády, směřujeme k posílení obrany schopnosti naší země. Udělali jsme, paní ministryně udělala všechny potřebné kroky k tomu, abychom splnili náš závazek 2% HDP výdajů na obranu. Rozšiřuje se spolupráce se zahraničními partnery. Jsme aktivní součástí Severoatlantické aliance. Podílíme se na řadě operací a myslím si, že je potřeba říct, že ministerstvo obrany v čele s paní ministryní Černochovou se nejenom s programovým prohlášením vlády, ale s těmi velmi aktuálními výzvami, které nikdo nemohl čekat v době, kdy jsme nastupovali do vlády, vyrovnává výborně. Děkuji a poprosím ministryni obrany Janu Černochovou. Vážený pane premiére, dámy a pánové, když jsme u těchto pultíků stáli přesně před 272 dny s panem premiérem a uváděl mě vlastně do této budovy, tak jsem si myslela, že to bude poměrně rychlá divoká jízda, ale že to bude až takhle rychle, to jsem si opravdu nemyslela. To, že jsme se od začátku vlastně potýkali s problémy, které ještě byly z té minulého působení nedotažených zakázek typu BVP, o tom asi mluvit dneska už nemá smysl. Našli jsme tam cestu, jednáme se švédskou stranou a pevně věřím, že splníme náš závazek alianční mít těžkou brigádu. Stejně tak to, že 24. února vtrhne Putin na Ukrajinu, to jsme si také nikdo z nás nemohli naplánovat, stalo se to a je to před námi, bylo to před námi jako výzva, jak se s tou novou situací vlastně vypořádat. Myslím si, že skládáme průběžné účty panu premiérovi, dobré účty, že je dobře, že takto se tady můžeme s panem premiérem potkávat, protože čeká nás projednávání státního rozpočtu, kde samozřejmě budeme muset nějakým způsobem s kolegy si vysvětlit, co opravdu je ta priorita před tou závorkou a co je priorita v programovém prohlášení a co jsme vlastně jako prioritu do programového prohlášení psali před touto bezprecedentní situací válkou na Ukrajině, agresí Putina, energetickou krizí a jinými věcmi. Já si velmi vážím toho, že skutečně vláda Petra Fialy je první vláda, která snad na hmatatelných tady důkazech může demonstrovat to, že to s modernizací armády myslí opravdu vážně. A já bych chtěla říct a připomenout všechny možné statistiky, že vojáci se těší jedné z největších podpor dlouhodobě od veřejnosti, tak jim prosím už konečně něco kupme.
a snažme se, aby samozřejmě jsme ty nákupy dělali co nejmožná transparentnějším způsobem, aby jsme tyto nákupy dělali s nějakou dlouhodobou vizí a abychom, ano, ty nákupy dělali s podporou, maximální podporou českého průmyslu, ale abychom se při těch nákupech mohli obracet i na naše spojence. Dělají to tak všechny země, Česká republika by neměla být žádnou výjimkou. Situace na Ukrajině. Já musím říct, že velmi držím zástupcům Ukrajiny palce a jsem velmi ráda z toho vývoje. Jsem velmi ráda za to, že skutečně se potvrdilo to, co jsme tady s panem premiérem od prvního dne toho konfliktu říkali. Musíme Ukrajině pomoct. Dnes se ukazuje, jak ta pomoc je efektivní, že skutečně ruští vojáci prchají z Ukrajiny a Ukrajina přebírá jedno území za druhým. Já budu pevně věřit tomu, že ten konflikt bude ukončený brzy a že brzy budeme moci společně s Ukrajinou oslavit to, že bude znova svobodnou zemí a i pro Českou republiku, že bude vlastně tím nejbližším partnerem v Evropě, protože všechny krize vždycky v minulosti ukazují, kdo na koho může spoléhat a tady si myslím, že skutečně ten sentiment Ukrajinců vůči České republice je velice pozitivní a to, že z toho potom může i profitovat, když to řeknu takto, i česká ekonomika, to je také pravda, protože samozřejmě i řada těch vynaložených finančních prostředků teďka na pomoc Ukrajině, tak jde z českých firm. To znamená, že ty české firmy tady platí daně, zaměstnávají lidi a že se to pozitivně promítne i v tom našem hospodářství. Tady bych určitě chtěla říct, že chceme v naší pomoci Ukrajině dál pokračovat. Jednáme a i jako předsednická země Evropské unie dál budeme jednat o tom, aby se posílil ten Evropský mírový fond, ze kterého lze čerpat finanční prostředky. V minulosti jsme vlastně s naší pomoci Ukrajině měli přislíbeno více než 80% kompenzací z těchto finančních prostředků. Teď se ta situace trošku zhoršuje, protože tam žádné další finanční prostředky nepřibývají, to se ale časem změní a v tomto duchu i ten příslib na té Evropské radě ministrů, která tady ministrů obrany, neformálním jednáním ministrů obrany, které tady probíhalo a byla jsem hostitelkou, tak to jsme si také jasně řekli. Zároveň existují i různé jiné donátorské fondy, které samozřejmě Česká republika se bude snažit efektivně využívat. Je to třeba i ten skandinávský, o kterém jsme hovořili v rámci Ramsteinu, nebo některé další, o kterých se hovoří i třeba v rámci dalších struktur i těch aliančních. V závěru svého vystoupení bych opravdu chtěla ubezpečit občany České republiky, že všechno to, co vláda Petra Fialy dělá s podporou pana premiéra, jaký vojenský materiál, humanitární pomoc a jakou pomoc Ukrajině poskytujeme, tak to v žádném případě neohrožuje obranyschopnost a bezpečnost České republiky. Já to chci říkat na každé tiskové konferenci, protože nechci, aby v tom veřejném prostoru zaznívaly lži, že snad tím, že něco někam poskytujeme, tak ohrožujeme vlastní bezpečnost. Ne. Možná to, co řeknu teď, je neetické, ale já to řeknu. Jako my už jsme teď v tuhletu chvíli v plusu z toho, co jsme na Ukrajinu poslali a co jsme od našich spojenců dostali. Já neříkám, že to byl náš záměr, žádný záměr to nebyl, ale tak to prostě je. A chci vás jako novinářskou veřejnost, zástupci veřejnosti, novináře, poprosit, abyste o těch věcech opravdu informovali, že to není o tom a nestrašili někteří i kolegové v poslanecké sněmovně veřejnost, že tady ohrožujeme naší obranyschopnost. Ne, děláme přesný opak, protože pokud bychom ty zbraně, vojenský materiál na Ukrajinu neposílali, tak kde byla jistota, že se neposune Putin a jeho vojáci někam dál? Vždyť vzdálenost mezi Ukrajinou a Českou republikou není tak dlouhá. Je to prakticky pár hodin jízdy, pár hodin letu a ta blízkost nás samozřejmě může všechny děsit,
Na druhou stranu je naší povinností se starat o to, abychom náš region zabezpečili, a jsem ráda i, že jsme v tomto ohledu jako země toho bývalého východního bloku, teď mám konkrétně na mysli Poláky, Slováky, Českou republiku, že jsme v tomto ohledu absolutně zajedno. A ještě poslední takovou mojí prosbu, opravdu to, že Poláci jdou na 3% HDP, pobaltské země zrovna tak, Slováci už dnes plní 2% HDP, to není náhoda. Ty země opravdu vnímají to stejně jako Česká republika, že Rusko je hrozba, předvedli to na Ukrajině a pokud bychom je všichni nezastavili, posunuli by se dál do Evropy. Děkuju vám za pozornost.